Když se řekne Jižní město, dnes již nedílná součást Prahy, vybaví se mi nejen místo mého dětství, ale rovněž místo, kde tisíce dalších rodin píše své životní příběhy. Pokud i vy chcete být součástí života na Jižáku, mám pro vás skvělou nabídku. Na pražském Chodově v ulici Šalounova se nachází byt, který bude ideální volbou pro ty z vás, kteří se neradi omezují prostorem a naplno využijí potenciál velkorysé dispozice 4+1 o téměř 90 metrech čtverečních. Byt je vhodný k rekonstrukci, ale toho se vůbec nelekejte. Právě díky tomu nebudete muset dělat vůbec žádné kompromisy a byt si zařídíte přesně podle vašich představ, a to do posledního detailu. A jak bych řešil rekonstrukci já? Pojďte se mnou podívat. Budete nadšeni z toho, jaký vám lokalita přinese komfort a úsporu času. V blízkosti najdete obchody, školku, školu, gymnázium, zdravotnické zařízení nebo sportoviště. Na metro Opatov se pohodlně dostanete pěšky, a to za pouhých 5 minut. Pokud jezdíte autem, nemusíte mít strach z parkování. Hlídané parkoviště máte jen pár kroků od domu. Řekněte sami, není tu krásně? Zavolejte mi, dovolíme si osobní schůzku a možná právě teď držím klíče od vašeho nového bydlení.